výstava Eco Bio v Verdutě v Národním divadle, která probíhá od 15. prosince až do 21. ledna, je koncipovaná poněkud s ironickým nadhledem. Sice zde vlastně sdružujeme všechny umělce, který nějakým způsobem mají pozitivní vztah k přírodě a k určitým typům aktivit, které jsou s přírodou spojené. Ale zároveň už vlastně ten název EcoBio je takový trochu nadnesený, protože dneska je moderní strašně všecko, co je eko a strašně, co je bio. A v podstatě ty lidi, které jsem sem přizvala, nějakým způsobem se snaží mít k přírodě nějaký trošku jiný vztah, než dejme tomu konzumní většina naší společnosti. Právě v tom, že někteří z nich zahrádkaří, dělají si třeba svoji vlastní pálenku, někteří houbaří, jiní prostě jenom rádi přírodu pozorují. Ale už právě to, že nějakým způsobem kreativně k té přírodě přistupují, kromě toho, že jsou teda umělci a nějak se v segmentu svého díla zabývají, mně to přišlo takové trošku bio. To je možná přeneseně i taková trošku moje idea toho, jak by to mělo vypadat v umění. Vystavuje tady 11 umělců, díla jsem nepočítala, ale řekla bych, že kolem 60 jich tady bude určitě. Lidé tady uvidí převážně malby, dál tady jsou vystavené fotografie a máme tu i objekty. Na výstavě Eco Bio se teda prezentuju dvěma instalacemi. Jedna je první, kterou tady vidíme teď, je to výběr z cyklu takových drobných, velice takových agresivních obrázků, malovaných agresivníma neonovýma barvama, které jsem namaloval po návštěvě jednoho vášnivého sběratele samorostů. Ty objekty jako na mě působily velice jako sexuálně, eroticky. Já jsem tam chtěl najít určitou podobnost vlastně mezi těma surovejma výtvorama přírody a mezi různýma pomůckama, prostě erotickýma v sex shopech. Mě příroda zajímá a jako sám jsem houbař, já houby zpracovávám jako hodně způsobech. Nejnovější skoro věci jsou tady právě ty kamenné houby, takzvané prahouby. Jo. To jsou houby vlastně prastaré, to jsou možná ty nejstarší houby, které můžeme tady na naší zemi potkat. Jednou ze zajímavých technik, kterou můžete zhlédnout na výstavě EcoBio v Radutě, je malování žižalami. To je vynález Ondřeje Horáka, který je studentem Ateliu Environment na Fakultě výtvarných umění. Vytvořil sérii 6 obrazů a specifikem těch obrazů je, že materiál, který použil, je recyklovatelný. To znamená, že žížaly samozřejmě nezahynou, když jsou namočeny do barev, protože ty barvy jsou netoxické. Takže Ondřej je vytvářel tím způsobem, že navlhčil plátno, posadil do pigmentu v prostředku žížaly a těm se na plátně nelíbilo, takže vylézali ven. Proto vlastně všechny ty obrazce mají takový excentrický tvar. Obrazy, které maloval zde Zdeněk Daněk, jsou hodně bio, řekla bych, protože jsou malovaný takzvanou detoxy barvou, čili lidově řečenou barvou, která žere bakterie a jedovaté látky ze vzduchu. Je to nějaká speciální barva vyvinutá u nás v Čechách na bázi nanotechnologií, údajně. Nevím teda, jestli je dobrý nápad je jíst, nicméně aspoň nešíří dál jedy, ale naopak ty špatné látky požírají. Výstava Eco Bio v Radutě je především určená pro milovníky umění. Na výstavu tady můžu pozvat úplně všechny, kdo mají rádi dobré umění a ti se můžou přijít podívat do 21. ledna příštího roku.